Na zámku Krásné Březno si až do 12. září můžete prohlédnout výstavu, kterou připravili děti a zaměstnanci nedalekého nízkoprahového klubu Orion. Umělecká díla jsou vytvořená speciální malířskou technikou, pocházející až z antiky, enkaustikou. Ta spočívá v aplikaci horkého včelího vosku na dřevo, plátno nebo leštěný papír a děti momentálně velmi baví. Enkaustiku k nám přinesla studentka z univerzity, která nám ukázala tuto metodu. Dětem se to hrozně líbilo, protože to bylo něco novýho, kreativního. Žádný obrázek vlastně nebyl ošklivý, byl všechno krásný a jedinečný. A začali jsme to ve velkým vyrábět tím, že jsme jich měli hrozně moc těch obrázků, ale jak jsme věděli, co s tím, tak jsme si řekli, že bychom mohli z toho udělat nějaký větší obrazy, ukázat to někomu, jestli se to líbí, darovat a byl velký ohlas díky tomu. Řekli jsme si, že teda, když se to lidem líbí, takže uděláme výstavu a ukážeme to i ostatním, co jsme vlastně udělali nebo co umíme s dětmi z nízkoprahového klubu Orion. Na výstavě, která je otevřená vždy v době od 10 do 15 hodin, je možné si enkaustiku i osobně vyzkoušet. Myslím si, že ta výstava jako stojí za sklednutí. Zároveň chtěl velmi poděkovat Národnímu památkovému ústavu za to, že nám umožnil v těchto krásných prostorách, v tomto atriu, v zámku, uskutečnit tuto výstavu, protože si určitě zaslouží tato výstava větší publicitu a věřím, že i školy a děti sem přijdou a slednou a je možnost si tady i vyzkoušet právě tu techniku malby horkým voskem za pomocí žehličky, anebo zkusit malovat na sádrové odlitky. Nízkoprahový klub Orion v Krásném Březně funguje od roku 2007. Navštěvují ho zejména romské děti a mládež ve věku od 12 do 18 let. Většina z nich má problémy doma, ve škole nebo v mezilidských vztazích a do majoritní společnosti se začleňuje jen velmi obtížně. Nízkoprahový klub Orion mladým lidem poskytuje nejen zázemí, ale také volnočasové aktivity, které jsou velmi oblíbené. Já si myslím, že naše práce smysl má, protože už jenom kvůli tomu, že máme každý den kolem 25 až 30 dětí denně, k nám dochází, chodí k nám rádi a snažíme se jim naplnit vhodně a efektivně ten volný čas. I mezi tím teda řešíme, není to jenom o hraní, snažíme se jakoby je i vzdělávat, máme různé přednášky na téma drogy, finanční gramotnost, učíme nějaké základní věci třeba, které úplně se nenaučili nebo mají s nimi třeba problémy, u kluků bojujeme s agresivitou třeba, že jsou nevybití, mají tam třeba problémy i v rodině nějaký, tak to snažíme se řešit a snažíme se jim hlavně jakoby naslouchat. Orion pro děti nově připravil i sportovní kroužek, který probíhá mimo klubovnu. Každý úterý ode dneška máme fotbalový kroužek na základní škole na Štěmickách, který bude probíhat do konce roku a můžu tam vlastně kdokoliv přijít, kdo přijde poprvé k nám do klubu, později může potom chodit a tenhle ten kroužek. Nízkoprahový klub Orion provozuje ústecká pobočka IMKY, největší křesťanské mládežnické organizace na světě.